se s Georgem známe hodně dlouho. Hodně jsme toho spolu zažili, taky jsme toho poměrně dost spolu udělali. Když jsme se kdysi dávno kamarádili v Brně, oba jako mladí kluci, chodili jsme na řecké zábavy, které tam Řeci pořádali, no tak se pořád George snažil přesvědčit mě i naše kamarády o tom, že v Řecku je to všechno výborné a na Krétě mají fantastickou kuchyni a vůbec je tady všechno nejlepší a musíme to zažít a musíme to vidět a my jsme tenkrát nemohli. Uplynula chvilka, 40 let a jsme tady. A přesvědčíme se všichni společně, jestli tehdy George nekecal. Podívejte se na tu krásu kolem. Jsme v subtropech se třemi ročními obdobími. Kréťané jim říkají deště, kytky, zrání. Jsme 50 kilometrů od města Chaní a blížíme se k jedné z největších evropských botanických zahrad. Je opravdu unikátní. Nejen rozlohou a pestrostí rostlin, rostou tu stovky stromů, ovoce, koření, čaje a taky se tady hlavně výborně jí. Tak už jsme tady, Niko, zaparkuj to tamhle. Pojďme se chvíli kochat. Kréta má jedinou nížinu, jinak je samá hora a to většinou velehora. A tomu se muselo přizpůsobit zdejší rostlinstvo. Většinou klíčí během podzimních dešťů a na jaře dozrává. Musí mít dlouhé kořeny, aby dosáhlo na podzemní vody. Tahle magická příroda to už je cíl další naší cesty. Jmenuje se Furnes a zdejší flora je tu obohacená rostlinami z celého světa. A krásné rostliny přitahují krásná zvířata. Takže kochat se je tady ta správná činnost. Pane ekonomiasi, já mám takový dojem, že celá Kréta je jedna velká botanická zahrada. Krétská flora je jednou z nejbohatších na světě. Roste tady 2400 druhů rostlin a to není o moc méně než v celé Evropě. Z nich 10% jsou endemitní druhy, tedy rostliny, které nenajdete nikde jinde na zemi, jen na Krétě. A mezi nimi existuje mnoho druhů, které používáme v lékařství nebo v potravinářském průmyslu, například jako čaje. První je krétský dyktamos, v Čechách občas nazývaný také dobromysl krétská. Je to rostlina, o které se vědělo a psalo už ve starém Řecku. Například Aristoteles uvádí, že ovečky zasažené šípy byly uzdraveny, když tento dyktamos pojídali. Tato nenápadná rostlinka dokáže aktivizovat svaly tak, že jsou sami schopny vytlačit z těla šíp. Také většina žen, které se chystaly k porodu, pily nápoj z dyktamosu, aby jim pomohl lehce a rychle přivést miminko na svět. V průběhu těhotenství se samozřejmě tento čaj pít nesmí. Tak jsme slavnostně zjistili to, co věděl Aristoteles před 2500 lety. Teď budeme mluvit o druhé bylině. Vyrábí se z ní takzvaný krétský horský čaj. Nazývá se malotyra. Latinsky se jmenuje syriaka. Čaj z této byliny malotyry na západní Krétě používali lidé hlavně jako ranní nápoj, ale zároveň ho pili proto, aby se ohřáli. Má hodně léčivých účinků, hlavně při hojení ran, podporuje srdeční činnost a přispívá ke zdravým cévám. Nedávno jeden německý lékař objevil, že tato rostlina má i takové účinky, které pomáhají bránit stárnutí mozku a zpomalovat průběh Alzheimerovy choroby. Samozřejmě tento objev způsobil, že o bylinu malotyra je v poslední době ve světě obrovský zájem. Tento rozlehlý park v roce 2003 celý vyhořel. Všechno, co vidíte, padlo za oběť plamenům. 400 tisíc olivovníků, které byly zasazeny v období Benátčanů, to pro vaši informaci začalo na Krétě v roce 1212, požár zcela zničil. Ale jak už to tak v přírodě chodí, zahrada to vzala jako výzvu, popel jako hnojivo a dnes je stejně krásná jako dřív. Uvítal nás v ní pan Petros Marinakis. Petros je šéfem tohle nádherného velkého botanického parku.
co všechno, jestli se to dá aspoň stručně říct, tady v tom botanickém parku roste. Tam se podívejte, to je avokádo, to jsou tropy. O něco výš najdete olivovníky, což je středozemní pás. Když se podíváme ještě výš, tak uvidíme alpský pás. Tři různá pásma, tropické, středozemní a alpské, vedle sebe v rozmezí 1800 metrů. Jsem přesvědčen, že toto nikde jinde neexistuje. V takovém malém rozmezí tři různá klimatická pásma. Tak jsme se rozhodli tuto botanickou zahradu obnovit a vysadili jsme mnoho druhů ovocných stromů, rostlin a léčivých bylin, aby ti, kdo vstoupí do tohoto parku, dostali kompletní informaci o všem, co na Krétě roste. A zároveň naše restaurace se snaží rostliny, které zde rostou, využít pro krétskou kuchyni. Krétská kuchyně, to je gastronomická filozofie. Ona se totiž opírá jenom o naše domácí produkty. Ovoce, zelenina a olivový olej jsou základem krétské kuchyně. My říkáme zelenina všemu, co rodí krétská půda. Olivový olej je základem veškeré krétské stravy. Zároveň všichni vědí, že krétská kuchyně je jedna z nejzdravějších na světě. To dokázal vědecký průzkum už před 40 lety. Kréťané běžně žijí mnohem déle než ostatní Evropané, v průměru o 10 let. Od rána jsme už na cestách s naším štábem a přiznám se, že jsme dost hladoví. Takže se úplně nadrzo zeptám, co jste nám připravili. Petro, páme. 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 Petros nás zavedl k tomuto nádhernému prostřednému stolu. Já už jsem se mezi tím stačil zeptat, takže přesně vím, co je. A můžu vám říct, že kromě tam toho vepřového a tady toho kuřecího, všechno ostatní, co vidíte na stole, je produktem Národního botanického parku. Ať už je to baklažán, mrkev, brambory, jehněčí, nebo tento tropický salát, nebo tamhle ten květ z cuketik plněný rýží, nebo možná něčím jiným, to se dozvíme, až to ochutnáme. Tohle je salát strav. Tento salát je strav, které zrovna rostou. A je krásně naranžovaný, barevně nádherný a chutný. To ostatně za chvilku určitě zjistíme. Olivy si tady pěstujou sami, jsou takové drobné, malé, velmi dobré. Tady je místní olej. Tohle to je kuře v pomerančovém dipu. Vidíte, že je to všechno posypáno s takovými drobnými červenými kuličkami a ty pocházejí z tohohle granátového jablka, protože granátové jablko, to je něco, co je nezbytné. Je to i tady na tom salátu z avokáda, na té pastě z avokáda. A tady je salát, který je v podstatě, dalo by se říct, z čehokoliv, ze špenátu, z různých trav, z různých rostlin. Já už de facto nemůžu ani mluvit, tak když se na to jenom dívám, tak chlapci, připijem si na zdraví, ne? Já mas. Pro mě už je to víno s tou stravou spojeno bezvýhradně, tak se do toho pustíme. Já bych tady jenom rád poznamenal, protože možná se najdou takové hlasy, si tam užívají za naše prachy. Tak prosím vás, tak to není. Představte si, že ta Kréta je tak pohostinná, že všichni ti majitele těch taveren, kde jsme až dosud byli a ještě budeme, všechno to jídlo nám nabídli jen tak, z radosti. Jedeme západně od hlavního města Heraklionu a rozhlížíme se. Zdejší příroda prý má nejkrásnější zeleň na světě. Tento kraj proslul také pěstováním pomerančů. Ty už jsou teď bohužel sklizené. Georgi, tady vidím podele. Není to náhodou rodiště El Greca? Máš pravdu. On se totiž nemenoval El Greco. Ne, a jak se jmenoval? Dominikos Theodokopoulos. A oni ho přejmenovali na El Greco, což znamená řek. El Greco, čili řek. No, o důvod víc, abychom se tam zajeli podívat, co říkáš? To víš, že je tam krásný muzeum.
Fodele, malebná vesnička schovaná mezi horami. Všechny babičky na balkonech drhají tašky a turisti si je koupí. Co mají taky dělat, když nemůžou koupit obraz od El Greca? Tak si koupí tašku nebo polštářek. Podívejte se, jak jim to jde. Taky mám jednu doma. Připomíná mi to síťovku. Pamatujete na síťovky? To je moje dětství, já s tím chodil nakupovat. K muzeu se nadšenci šplhají dlouhými schody, ale už jsme tu. Už vidím El Greca, tak to bude asi jeho rodný dům. Dnes muzeum v roce 1982 dům zrekonstruovalo řecké ministerstvo kultury a umístilo sem kopie nejslavnějších malířových děl. Dům zdobí řecká a španělská vlajka. Inu jméno El Greco slavnému malíři dali právě ve Španělsku. Domenikos Theotokopoulos, zvaný El Greco, se narodil roku 1541. Odborníci se domnívají, že se učil malovat na Krétě, a to ve stylu byzantských ikon. Jeho malby byly charakteristické dlouhými deformacemi postav a velmi zvláštní kompozicí s jasnou barevností a abstraktností tvarů. Říkalo se, že měl oční vadu a proto maloval zvláštně pokroucené postavy. V roce 1560 El Greco opustil Krétu a usadil se na několik let v Benátkách, kde studoval malířství u Tiziana a Tintoretta. O 10 let později zase přesídlil do Říma, kde poznával umění Rafaela a Michelangela. Po 15 letech El Greco odjel do španělského Madridu, kde se seznámil s doňou Jeronímou de las Cuevas, která se stala jeho věrnou družkou a v roce 1578 mu porodila v Toledu syna Jorga Manuela Theotokopoulose, který se později rovněž stal malířem. V Madridu El Greco pobyl pouze krátkou dobu. Počátkem roku 1577 již zakotvil v Toledu a zůstal tam až do konce života. El Greco byl podivín a jeho povaha byla stejně výstřední jako jeho malba. Neuznával vládnoucí malířský směr té doby a netajil se výhradami k Tizianovi i Michelangelovi, o němž pronesl, že je sice milý člověk, ale že vůbec neumí malovat. El Grecovi výrazně dramatické obrazy ve své době neměly příliš obdivovatelů a následovníků. Příznivce našel až u romantiků a pak ve 20. století jeho výjimečnost vyzdvihli expresionisté a kubisté. Picasso dokonce uváděl díla El Greca jako zásadní inspiraci pro vznik kubismu. El Greco byl také oblíbeným malířem Jacksona Pollocka. El Greco zemřel 7. dubna 1614 v Toledu, byl pohřben v klášteře Santo Domingo el Antigua. V roce 1618 byly o náhrobek vedeny spory a tak byly jeho ostatky vyzvednuty a poté uloženy v klášteře San Torquato, odkud zmizely neznámo kam. A po kulturním zážitku neškodí trocha čerstvého vzduchu. Jedeme na ryby. A na to jsem se, přátelé, teda vážně těšil. To musí George vidět. Určitě mi neuvěří, že jsem řídil tuhle loď. No, sám se divím, ta krétská pohostinnost vážně nezná mezí. Doufám, že až poletím do Prahy, nedá mi ten krétský pilot do ruky knipl. Je to paráda, řídit takovou rybářskou loď. Když jsem byl kluk, tak jsem o něčem takovém snil. Sny se mají plnit, tak si ho plním. Janis připravuje návnadu a já doufám, že něco chytíme. Taky mi chlapi rybáři dali krásné tričko. Jsem superboj. A jdu na ryby. Kormidlo jsem předal kapitánovi, jmenuje se Michalis a rybaří prý od 5 let. Se dívám na to, jak připravuje kolega rybář tu návnadu. Já když takhle připravuju rybičku na štiku, většinou to dávám za tlamičku, ty rybičky, ale tady, jak je vidět, háček patří dozadu. Ne, že bychom měli teď nějakou obzvlášť velkou naději chytit velkou rybu, ale jistá naděje pořád je.
No jo, tak já jdu taky na to. Bez práce nejsou koláče. A tady na moři ani ryby. Nejde mi to. No tak se nedivte, no dělám to poprvé. Ono se to podá, vždy to říkám, pěkně to ocejpá, dívejte se. Nakonec bude mořské rybaření moje silná stránka. Ve Středozemním moři není člověk nikdy sám. Vždycky se v dáli rýsuje nějaké pobřeží. Tohle moře od nepaměti lidi spíš spojovalo, než rozdělovalo. Horší to bylo z živly. Ty si často vybrali daň na životech rybářů. A jejich ženy nosily a nosí černé šátky do konce života a zpravidla se už nikdy nevdají. My se doufám vrátíme a George bude překvapen naším bohatým úlovkem. Zatímco si vychutnávám půvaby mořeplavby, George se šplhá na další krécký kopec. Vlastně jsem ho do hor poslal vařit. Na ryby se mu moc nechtěl, protože houpání na lodi prý mu nedělá dobře. A já vím, že to byla výmluva, protože si myslí, že nic nechytnu a že mi zůstaneme o hladu. V taverně Lemoňa, tam mu určitě budou vyvařovat všelijaké dobrutky. Tohle je majitel, pan Leonidas. Hospodaří na svém mlýnu, chová včely a má oslíka Manusose, který mu pomáhá lisovat olivový olej po staru, jako ve středověku. A tohle už je George, ne? Ale co to? Ještě nic neukuchtil a už si málem uřezal prst, ale jinak mu to krajení celkem jde. Šneci. Kam přijdeme, všude se vaří šneci na různé způsoby. Prý je to čistá bílkovina, zcela bez tuku, ultra dietní jídlo. Ta klobáska voní až sem. Ten je pěkně mazaný ten Georgík. To se vsadím, že to za zády té paní bezostyšně ochutná. No co jsem říkal, už to má v puse. No ještě, že je to horké, jinak by jim snědl celý talíř. A vajíčka, jistě jsou domácí. Míchání tomu tedy jde, to se musí nechat. Rodí se omeleta z opečených brambor ze sýru graviera, což je nejslavnější krécký sýr, a ještě tam přijde klobáska a vajíčka. Jste snad poprvé svědky výroby krécké rychlovky, protože pan Leonidas zapomněl své ženě říct, že přijdeme. Šneci s bramborem už se vaří. Vidíte, ty šneky dělají všude jinak. A šup s omeletou na talíř. Páni, úplný dort. Vypadá to dobře. Teď teda Georgeovi trošku závidím. A tohle je starodávné krécké jídlo. Jmenuje se avgamestaka. Vejce se smetanou. Na pánev přijde pár lžic smetany. No, pár lžic. Dost smetany. Samozřejmě je od domácí kravičky. A do smetany se opatrně vkládají vejce, aby žloutky zůstaly v celku. Teď se to tak nějak zapeče. Tedy tomu se říká kalorická bomba. Teď to přijde sem. To není možné, ten George už se zase oblizuje. Zatímco paní obskakuje George v kuchyni, její muž stáčí med. Kréťané sladili medem už 15 století před Kristem. Jen o trochu později začali chovat i včelstva, takže nemuseli hledat hnízda těch divokých. Med se obětoval bohům stejně jako olivový olej a víno. A George ještě nemá dost, aspoň že s tím salátem taky pomáhá. Typický řecký salát a typický Řek. Ani trochu nešetří olejem. Mezi námi George nešetří olejem, protože není jeho. Tohle jídlo, to je zajímavé. Tady paní vedle šneku a brambor použila chondros. Teď ho vyndává z hrnce, to je speciální krécká obilovina trošku na vinulé chuti. To, myslím, u nás neochutnáte.
A já už se taky dočkám. Spěchám za svými rybami, které rybáři dovezli k mému kamarádovi Jorgosovi Klarakisovi, šéfovi proslulé rybí taverny Eden. Teď by měl vidět George, co všechno jsme ulovili. George, ty ryby jsme opravdu nekoupili v rybárně, i když jsou jedna jako druhá. To moře je dodává jako z výrobny. A šup s tím na gril. No, ty mušle jsou místní, přiznávám, ale to nic nemění na tom, jak obdivuji mistrovskou přípravu paní Katariny. To je koncert. A ona dělá tři jídla naraz. To je neuvěřitelné. Já snad z té vůně omdlím. A mladej by se měl podívat na ty ryby, ať je nepřipálí. No, už to hoří. Doufám, že nechytne celá taverna. Snad Kateřina ví, co dělá. Já jsem si tedy raději stoupil blíž k východu. Ovšem špagety mám moc rád. Koukněte, jak je ta Kateřina spocená, ale divíte se? A rajčatová šťáva, tu mám taky moc rád. Já vám řeknu, že nevím, čím začít. Hlady už šilhám, ale když koukám z jednoho jídla na druhé, tak se toho nezbavím. Podívejte se na tu nádheru. Pojďte sem s těmi rybami, to je nějaká akrobacie nebo co? A ryby jsou pořád nepřiměřeně daleko ode mě. A všechno krásně nazdobené. Katarino, počkej, co to děláš? Ta Katarina je snad pyromanka. Katarino zlatá, vřelé díky za tu nádheru, jen se podívejte. Podívejte se na ten náš stůl. Tohle jsou krevety. Tohle je avokádový salát. Kalamáry a chobotnice na rožní. Mušle a rybičky, co před chvílí byly v plamenech. To je jako stůl pro římského císaře. Dneska jsem já s tvojí ženou Eleftherií ti připravili večeři. To je výborný. Tak k nám zase přijďte, budu se na vás těšit. Všechno, co tu vidíš, jsme pro tebe uvařili. Samozřejmě Eleftherie. Já jim pomáhal. Šneky mám hrozně rád. To je pro mě lahůdka. Vařil jsem, věř mi. Dokonce jsem se říznul do prstu. Na zdraví. Na zdraví. Děkuji vám oběma za pozvání.